Hello! V dnešním videu se podíváme na unboxing věcí z Shein. Já úplně nevím, jak se tady mám jako ospravedlnit. Ano, nakoupil jsem na Shein, vím, jaký má Shein kolem sebe teďka jako hype. Hype tak jako všeobecně a hype negativity, jo, dětská práce, všichni to známe. Ale to samé je Wish, eBay a další tyhle čínský obchody, u kterých jsem jako nikdy neschytal žádnej hate. A je mi úplně jasné, že tady se nějaký ten komentář jako objeví. Chci jen říct, že pokud si tím komentářem nějak ulevíte, tak máte prostor. Mám tady balíček asi 10 věcí. Můj prvotní plán byl, že vyberu zboží jen do hodnoty jednoho dolaru, což úplně není tak jako možný, nějaký věci se tam dají najít, ale prostě je to $20, $25, takže na tom to úplně ztroskotalo a vybral bych tam tak maximálně jako 4 věci, což by bylo úplně jako na prd. Budget na jednu věc jsem měl tedy $2, s tím, že hrozně málo věcí tam jako ty $2 stálo. Pár věcí jsem tam ale i vybral, už se na to těším, jsou tam nějaký věci, co jsem potřeboval, nějaký, co jsem chtěl jako vyzkoušet. Jdeme to otevřít. Najdu si do objednávek, jestli mi přišlo všechno, a zároveň kdyby tam byla nějaká věc, která nevím, k čemu by měla být. Let's go. Čekal jsem, že to bude větší. Jestli někdo nevíte, co to je, tak to je forma na led, díky které budete mít led ve tvaru koulí. Je to bičovinka, ale já to pořád vidím na TikToku, jak si prostě nadělávají ty obrovské množství ledu a pak to jako rozdělují hezky vaničku po vaničce do mražáku. A vždycky to vypadá mega hustě, takže nechal jsem se svést TikTokem a koupil jsem si formičku na ledové koule. Čekal jsem, že to bude větší, minimálně na obrázku to teda tak jako na mě působí, že to větší je. A tahle věcička mě vyšla na €25. So cute. Shit. Tohle je věc na krajení melounu a víte co, já nemám meloun. Jsem čekal, že tady ta část jako bude ostřejší, ale furt je to jenom jako na meloun, který není úplně jako tvrdej. Shit, mě sere, že nemám meloun. Možná to není úplně jako nejlepší nápad, ale přinesem si okurku. Je jako funguje to. Úplně to jako nebude vhodné k tomu si na tom krajet okurku, ale minimálně jsme si tím mohli jako potvrdit, že to funguje. Když budu mít melon, tak to 100% využiju, ale myslím si, že možná jako furt asi bude pro mě přednější si to normálně jako klasicky rozkrojit nožem. Ale ono je tady vlastně jako na tom fajn, že vy ten melon můžete rozříznout jakoby jenom na půl a vy to vlastně z toho vykrojíte bez toho zeleného. Určitě to využiju stylem, že to mám prostě jako doma, ale mám pocit, že nůž stále bude volbou číslo 1. A tahle ta věcička mě stála 2,13 €. Jako další věc, kterou tady mám, jsou mráčky. Není to úplně ledajakej mráček, viděl jsem to na každém holu z Shein, co je na TikToku, to používali. A je to nůž! Ok, já myslel, že to aspoň se bude moct dát jako vysunout a zůstane to venku, ono to zaježdí. Což je na jednu stranu bezpečné a dobré. Nevím, jestli to úplně jako dobře uvidíte, ale je to taková úplně jako maličká čepel na rozříznutí nějakých balíčků, izolepy a tady těch věcí. Má to i dírku i na klíček, což já to 100% si jako na klíče dám, protože je to cute, je to. Chtěl jsem říct jako docela potřebná věc, ale úplně si jako moc nespomínám, kdy jsem na něco třeba venku potřeboval nůž. Ale nůžky jsem potřeboval celkem často a tohle je věc, která dokáže nahradit nůžky. Takže si myslím, že tohle dřív nebo později použiju. A tyhle tři mráčky mě stály dohromady €92. Tohle je věc, která by se údajně měla použít jak do praní, tak i do sušičky. Mělo by se jednat o takovou jako kouli, která by v pračce měla zachytávat jako chlupy od psů, což já mám jednoho pelichajícího psa, takže to se hodí. A zároveň by se to mělo dát použít jako do sušičky, jako takovej ten urychlovač toho sušení. Což úplně nevím, jak vám teď hned tady jako otestuju. Nicméně to je takový jako materiál, který vypadá jako na to, že by se do něho mohly jako chytat chlupy. Takže uvidím, až někdy budu prát, tak to použiju a dám vám vědět třeba na mém Instagramu, kde byste mě měli všichni sledovat, protože tam se všechno dozvíte jako první. V balení jsou 3 kusy a vyšlo mě to na €0,7. Já ty částky říkám jak Adela vyjádření litrů. To je těžký. To je pěkně velký balení. To jsou 2 čárka 25 litrů. Jo! Další věc, kterou tady mám, je tahlenstá lampička na vytvoření umělého západu slunce. Myslím, že tuhle lampičku bude mít doma většina z vás. Extrémně to jelo na TikToku za doby covidu. Je to na USBčku, já jsem čekal, že by to mohlo být na baterky, proto jsem tady připraven a mám tady plnou misku baterek, ale bohužel musím si jít někam sehnat zástrčku do zásuvky. Jsem zpátky, mám zástrčku, let's go to vyzkoušet. Wow! Mega cool, když to tady nechám, jde to? Já myslel, že jde s tím aspoň jako trošičku hejbat, no otáčet jo, hejbat úplně ne, jako nastavovat si vejčku. Vy to asi nevidíte úplně skrze to, jak je to tady nasvětlené, ale uprostřed je to takové jako červené a jde to do oranžová. Takže když to tady někde nechám svítit, tak to bude vypadat hodně blbě.
OK, na to, že tahle věcička stála 2,75 €, tak bych to dokázal hodnotit jako hodně klaně, 12 z 10. Je to fakt mega hustý, mega se mi to líbí na to, že tam jsou jako dražší tyhle světýlka, které stály třeba jako 12-15 €. Tak bych řekl, že na to, že tohle stálo tak jako 6x míň, je tohle to úplně jako geniální. První věc, kterou asi nevím, co je. Jo! Guys, tohle to by měla být podle všeho taková ta, jak mýváte takový ty válečky na to odchlupení. Tohle by měla být stejná věcička, akorát, že to je jakoby omyvatelný, takže to není jakoby na papír. A mělo by to rovněji z vás jakože oddělat chlupy. Já mám na sobě zrovna čistý triko, takže to úplně jako nevyzkouším. Fuj. Chlupy to chytá, je to takový ten materiál, co je prostě znova umyvatelný a znova lepivej, což bych řekl, že je tohle jako hodně dobrý, plus když si to jako dokáže takhle schovat a je to mnohonásobně menší než takový ten klasický váleček. Tahle věc mě stála přesně 1 € a nemůžu to hodnotit jinak než prostě 10 z 10. Další věcičku, kterou tady mám, je trichtýř. Já nevedu trichtýř a občas ten trichtýř tak jako by potřebuju, ne úplně tak jako často, ale mám takový pocit, že už jsem ho tak jako dvakrát za život potřeboval. Občas něco přelej, zrovna si myslím, že jako trichtýř je taková jako využitelnější věc, plus on je ještě takový jako roztahovací. Jak jinak nejsem čekal, že to zase jako bude trošičku větší. Na druhou stranu si říkám, co bych chtěl jako přelejvat, aby mi tohle jako nestačilo. Líbí se mi na tom, že to je skladný, že to je prostě taková placka, nezabírá to místo a to je úplně to nejlepší. Tahle věc nutně jsem potřeboval. Tohle mi přijde zase nějaké větší, to jsem upřímně teda čekal menší. Mělo by to být, když ještě nemáte jako prošlapaný boty, tak tohle je takhle na tu zadní část bot. Aby se si nerozjebali paty, neměli puchýře, nutně to potřebuju na jedné boty. Jsou to tyhle, které jsou naprosto nádherné, ale s tím, že oni mají jako strašně tvrdou tady tu věc a vždycky se mi jako o to šíleně rozjebe noha, tak prostě jsem je nemohl nosit. Myslím si, že tohle úplně můj problém nevyřeší, že ty boty i jako tady v tom ohybu mi strašně jako ničej palec, ale je to takový krok k tomu je aspoň trošičku víc nosit. Já to tam zkusím nalepit, ale hrozně se jako bojím toho, že to bude strašně velký. Já úplně teď nevím, jakou stranu to tam mám nalepit, jestli to má být jako takhle, nebo takhle. OK, asi jsem to tam nenalepil úplně správně, mám takový pocit, že asi se to jako bude nějak stříhat, nebo jako pochybuju, že tohle asi jako nebudete nosit venku, ale je tam takový měkoučký polštář, který by měl bránit tomu, aby se vám ta kůže prostě nějak jako odírala. Doufám, že to bude fungovat a ty boty si konečně budu moct jako na sebe někdy aspoň jednou vzít, protože fakt jsou strašně nádherný. A tahle věcička mě vyšla na 1 €. Další věc, kterou tady mám, jsou čistítka na telefon. Doslova to vypadá jak mezizubní kartáčky na zuby. Tímhle kartáčkem by se jednoduše měla čistit jen taková ta zdířka na to nabíjení. Já vím, že jsem se ji nedávno čistil, takže si myslím, že úplně jako nic nevytáhnu. Plus mi včera spadl telefon do vany, takže si myslím, že už to jako vybrala i ta voda. Ale jako jde vidět, že z toho ten prach jako nějakým způsobem lítá. Čistý jako lilie. Tahle věcička mě vyšla ani ne na euro. Jo, a tak, je to husté, funguje to. Poslední takovou jako z nudnějších věcí mám tady takovouhle krabičku, ve které by se podle mě měly nacházet yes. Asi to úplně nevidíte. Je to izolační páska, která by měla být oboustranná. Zkusíme to sloupnout. Ono se to nedá. Jo, a tak strašně debilně. Ona tam je úplně jako extrémně malinká část, jako lepí to. Ale když se mi povedlo jako i tu druhou část, to je na hovno. Jednoduše řečeno by to měly být prostě oboustranné takové maličké pásky, když potřebujete třeba přilepit asi nejspíš jako papír na sklo nebo něco takového. Mně už se to párkrát hodilo, ale neměl jsem, takže jsem si to koupil, ale jelikož mi to úplně jako z toho nejde strhnout a bojím se, že to asi jako nebude oboustranné, tak tomu dávám 5 z 10. Funkční to jako by je, ale jenom na půl. A tahle věcička mě vyšla přesně na 1 €. Další věcičku, kterou tady mám, je tahle ta průhledná. Já ani nevím, co to má být za materiál. Měla by to být podle všeho taková jakoby guma. Strašně to trenduje na TikToku, že byste to jakoby měli odstřihnout, splácnout to, do čehož tam jako přiložíte brčko a ono by se to mělo jako nafouknout. Můžete to napustit třeba vodou a mělo by to prostě jako držet. Já vůbec nevím, k čemu to jako připodobně, to je taková průhledná jako hmota. Mám tady nůžky a brčko a schválně mě zajímá, jestli to fakt jako doopravdy funguje. Já jsem možná koupil malou šířku a bojím se, že ale jo. Okay. Ona možná ještě jsem udělal chybu, že je na tom taková z jedné strany. Na tom je taková plastová vrstva. Já ji tam úplně vidím, já úplně nechtem podebírám, ale ona se... Pust se, o můj bože. To je náročnější, než jsem čekal. OK, druhý pokus.
Ne. Já nemůžu uvěřit tomu, že to jako funguje a teď už to jakoby nelepí, ono to ztratilo takovou tu, nebo jako furt to tak jako jde cítit, že to trošku lepí, ale stala se prostě z toho taková jako mačkací kulička. Já jsem z toho strašně nadšenej. Tak z téhle věci mám naprostou radost, v životě už to asi nevyužiju. Možná to ukážu pár kamarádům, že to funguje, že to je geniální, ale jinak se mi to asi bude válet jako v šuplíku. Tohle z toho hodnotím 15 z 10, fakt je to, jako udělalo mi to strašnou radost, překvapilo mě, že to fakt jako doopravdy funguje, protože to si budeme spousta videí na TikToku je fake a úplně jakoby nefungujou. A tahle ta páska mě vyšla na 0,75 euro. Jsem z toho strašně nadšený, zajímalo by mě, kdybych koupil jako tu širší, jak velkou bublinu bych z toho dokázal udělat. Mám tady předposlední věc, kterou možná z vás většina znát jako nebude, tahle ta věc jela spíš tak jako v roku 2014-15 na YouTube. Já úplně nevím, jak se to jakoby nafukujem. Ono mi to vypadlo. V balení ještě teda takováhle nafukovací pomůcka, kterou byste měli propíchnout tady ten balonek. Já teda doufám, že ho nezničím. A on je to takový materiál, který by se měl jakoby roztáhnout do strašně jako velkých rozměrů. Má to strašně vymyšlený to, že vy byste do tohle měli jako píchnout tady tu věcičku, ale ona tam jako není díra. Já úplně nevím, jako jestli si ji tam jako můžu dodělat, nebo Sláva. Ne. Ona tam je strašně velká díra. Ona tam je v tom díra, takže to prostě z toho ten vzduch uniká a nedrží se to. To jsem si myslel teda upřímně, že se to nafoukne mnohem víc, ale já jsem si kupoval tu nejmenší velikost, takže možná to taky být mělo. Jo, já jsem měl velikost S a stálo mě to 2 eura. S tím, jaké je do toho nahovno přístup, že jsem tady přišel pomalu všechny moje nervy, tomu dávám 7 z 10, ale je to fakt jako jenom za to, že to šlo prostě blbě nafouknout. Hovno 7, 6, ještě to uniká, nedrží to, je to fakt napi***. A poslední věc, kterou tady mám, já jsem si kupoval jedno. Tohle to by měla být taková barevná tyčinka. OK, tyčinka, spíš takové jako kvádr. Tak to je příšerný. Je to na magnety, to je dobrý. Ale teda design jsem čekal jako úplně jiný. Mělo by to podle všeho měnit barvu, mělo by to být něco jak tady tyhle ty moje světla. Ale není k tomu žádný ovladač, je tady jenom jedno tlačítko na zapnutí. Já se obávám, že to bude svítit jen jako jednou barvou. A to bude bílá nebo ještě nedej bože žlutá. Já jsem kripl. Já jsem zapomněl, že tam si to vlastně jako objednáváte v té barvě, která vám má přijít. Vy to teda nevidíte, protože to svítí moc, ale je to normálně modrá. Já jsem úplně zapomněl, že to kupuju v jedné barvě, bylo tam myslím na výběr z modré, fialové a pak něco takového jako oranžovo-růžového. Nejsem si teda tím teďka jako úplně jistý, ale to vypadá mega dobře, zpracování teda, to je jako šílený. Ale mně se to strašně bude jako hodit do pozadí na videa, což je dokonalé. Já mám rád jako svítící věci, takže tohle mě nadchlo už jen tím, jakože to funguje a tahle ta věcička mě stála 2,75 €. Tohle by byl celý haul věcí z Shein-u. Celý ten nákup hodnotím velice kladně, protože jsou to věci, které jsem si koupil já a které jsem nějakým způsobem potřeboval nebo jsem si chtěl vyzkoušet. Dolů do komentářů můžete napsat, jaký máte názor na Shein nebo například, jaká věc vás z tohle videa zaujala nejvíc. A já se budu těšit do dalšího videa. Čau.